Zdravíčko, pokračuju v mapování mého okolí a protože budeme chodit po venku, tak jsem si zkušebně nainstaloval shadery. Podívejte na tu vodu a na to slunce, jak se odráží a dívejte na stíny té cukrové třtiny, jak se pohybují s tím, jak slunce vychází. Shadery, tady hezky zlatavé světlo, mám stín svůj vlastní. Shadery prostě zjednodušeně řečeno vylepšují grafiku. Takže, jelikož se budeme pohybovat po povrchu, tak jsem zkusil nějaké takovéhle hezké, aby to byla lepší podívaná. Můžeme se zajít podívat, všecko má své stíny a ty stíny, jelikož tady se slunce pohybuje velmi rychle, tak se i stíny pohybují velmi rychle. Voda se vlní, slunce se v ní odráží, prostě jo, stěna nasvícená se všemi stíny a zlatavostí a tak dále, no paráda. Takže uvidíme, jak to bude zvládat, zatím to tam nahoře ukazuje v rožku 30 fps, takže by to mělo být použitelné, uvidíme, jak to zvládne s Frapsem, zároveň, když to má nahrávat všechno a dělat věci. No, tady je tedy zatím výsledná mapa po mém minulém snažení. Nakonec vlastně, když jsem se podíval na to video, tak jsem z toho byl schopen zrekonstruovat, kde která mapa patří. Jak se ukázalo, tak oni se opravdu otáčejí v tom rámečku se můžou otáčet, takže to mi ještě zkomplikovalo situaci. Ale nakonec teda, jak vidíte, dal jsem to dohromady. Tady tyto tři čtverce, to byl ještě pak další výlet, ty jsem neměl, tam jsem zašel teda, abych si to tady tak zkompletoval. Tady je náš dům uprostřed, takže mám teď jakoby od domu doprava zmapováno a ještě pokud by to mělo zůstat uprostřed, tak bych chtěl ještě zase dva pruhy tady, aby můj dům byl uprostřed. Výsledkem bude 5x5 mapovací obrazec. Takže tu je 5 na výšku, takže já budu potřebovat ještě 10 dalších rámečků a 10 map do nich. Takže si musím navyrábět tady tyhle věci a pak je popadnu a půjdu se projít tedy přes těch 10 čtverců. To by nemělo trvat až tak dlouho, případně to nějak sestříhám, uvidíme. Navíc tady je speciální místo, kde nejsou vidět, tam jsou nahoře osvětlovací a dole jsou osvětlovací louče, tak tady je takové jako speciální místo, kde nejsou vidět, akorát kouří teda. Takže tak, a když se chci podívat zblízka, tak můžu zmačknout zoom klávesu a dívat se na detaily. Dohlédnu i vysoko. Takže tady bydlím, může tu zase zpátky puntík, že tady stojím. Lépe řečeno, tady stojí mapa, ale jelikož já stojím u ní, tak je to též. Lávové jezírko 1 a lávové jezírko číslo 2. Takže já jdu vyrobit 10 map. Jedna mapa, mimochodem je třeba si uvědomit, jedna mapa je jeden kompas a jeden kompas to je jeden redstone na 4 železa. Takže když teď budu vyrábět 10 map, tak to bude 40 želez a 10 redstoneů. Jo, dohromady to bude 5x5, 25 map už vyrobených, krát 4, to znamená 100 želez a 25 redstoneů. A co se týče papíru, na každou mapu potom je třeba obložit 8 papíry ten kompas, takže 8x 25, to znamená 200 papírů na výrobu tady toho celého obrazu. 200 papírů, 100 želez, 25 ruditů a čas. Takže tady mimochodem ten shader nainstalovaný dělá, že se hýbou, jo, listí se hýbe a podobné efekty. Tady už se nám rozednívá, už je světlo modřejší. Takže já jdu teď vyrábět 10 map, to znamená 10 kompasů. A budu potřebovat papíry. Jeden kompas si nechávám, abych případně, když cestou zabloudím, abych trefil cestu zpátky. Kompas se chová tak, že vždycky ukazuje k tomu původnímu, úplně prvnímu spawn pointu, kde se narodíte, když si ten svět vytvoříte. Neukazuje ke spawn pointu, který vznikne tím, že se vyspíte v posteli. Když se vyspím v posteli někde daleko
od toho místa, kde jsem se zrodil úplně na počátku, tak sice, když zemřu, tak se objevím zpátky u té postele, mám přesunutý spawn point, ale kompas ten vždycky ukazuje k tomu prvnímu, bez ohledu na nějaké postele. Ale jelikož já bydlím u toho prvního hned, tady někde vlastně jsem se zrodil, když jsem ten svět založil, tak je to pro mě v zásadě to též, jako kdyby mi ukazoval k domovu. Takže železo tu není, železo je zde. Říkal jsem 10, takže 40 želez. Tady jich ani tolik nemám, ale tady jsem ještě nerozstřídil tu bednu z výprav, takže to není žádný problém, nějakých 40 želez mě nerozháže. Budu potřebovat rudit obložený železama je kompas a kompas obložený papírama, to znamená 40 papírů, mám jich 30, takže ještě 10. Jo, ještě, tady se ještě další věc. Tady mám tu jednu z těch map zkažených v uvozovkách. Tady tuhle tu mapu, což je tady tato mapa. Jo, tady ten čtverec s tím půl ostrovem a zálivem, jak vidíte, to je on a je nedokreslený, protože jsem ve chvíli, kdy jsem ji založil tu mapu, tak jsem stál někde v tom dolním rožku a ona se nakreslí jen do určité vzdálenosti. Tuhle mapu chci vzít a existuje recept, kdy mapu obložíte zase papírama a ta mapa, jakoby zoom level, ta mapa se zmenší nebo opačně zvětší se prostor, který ta mapa zabírá. Když tuhle mapu, která je ta základní ze zoom level 1, prostě jedna kostička odpovídá jedné kostce, jeden bod na mapě. Mapa je 128x128 bodů a jeden bod odpovídá jednomu bloku. Když tuhle mapu zvětším v uvozovkách, obložím ji papírama, tak se z ní stane mapa, která zabírá 2x2 těch původních map. Takže na ní bude vtěsnáno v podstatě asi tady ta čtveřice map bude na té jedné mapě. Tím pádem se mi tam vejde víc, no jasně. A já to můžu udělat myslím 4x nebo 5x tenhle proces, až na konci mám mapu, kde jeden bod mapy odpovídá 16x16 čtverečku bloků v realitě, co znamená jeden chunk, takzvaný, jak jsme si říkali u těch slizounů. Takže ta mapa potom je 16x16 skutečných těch původních map, takže bude zahrnovat ještě větší oblast, než mám tady a budu ji mít na jedné mapě. Takže tuhle mapu chci právě přepnout do toho největšího zoomu a pak ji brát sebou na ty výlety, aby se mi kreslila i jedna malá celková mapa velkého okolí. Takže na to budu potřebovat další papíry. Tam jde o to zase ji obložit a myslím, že zase 6 papíry a asi jestli to dám 5x, tak potřebuji dalších asi 30 papírů. Takže teď jsem říkal, že potřebuji 40 papírů na výrobu těch základních map plus 30, takže řekněme 70 papírů. To jsem zvědav, mám jich 30, takže ještě 40 bych jich měl vyrobit. A to myslím, že by mohlo stačit jedna hromádka těch. Takhle jich vyrobím 20x3, 60 něco, ne? Jo. Mám jich 64 plus 29, dobré, takže to je v pohodě. Papír není takový problém, to roste, ta třtina roste jak zběsila. Takže mám železo, mám rudit, mám papíry, myslím, že můžu vyrábět. Takže jeden rudit a 4 železa skoro. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kompasů. Tak a 10 kompasů a kolem nich spousta papíru. A mám 8 map. Šup a ještě 2 mapy. Šup, tak mám 10 map připravených. 10 map, tady tu budu tahat sebou, abych dělal ten celkový ten. Takže takhle, papíry nebudu potřebovat, to všechno můžu vyházet. S 10 mapami vyrazím a mám kompas, abych trefil zpátky, mám mapu, jo, tuhle mapu chci vlastně zmenšit, takže ji vezmu a obložím ji papíry, vznikne mapa scaling at 1:1, jo, kdežto tady je scaling, aha ne, level 0 ze 4, 0, to zajímavé, tak to vypadá, že to je stejná mapa. Tak já to zkusím, měla by být podle mě, když ji teď zobrazím, jo, tak je zahrnuje větší a zobrazuje mi teď tam někde dole vlastně
dohlédnu, no, snad to dává smysl. Já si ještě vyrobím pár dalších papírů a budu pokračovat v tom, že ji ještě zvětším, dokud to půjde v zásadě. Takže papíry na max, šup, a moje mapa, a už je tu scaling 1:2, jo, předtím to nezobrazovalo. Tady rozmístím a tady pokračuju. Teď je to mapa scaling 1:4. Pro ukázku se na ní podívám. Jo, už tam jsem dokonce i já v tom centru. Takže tady to, kde je tečka, tady je můj dům. Jo, a mapa už je hodně. Půjdeme se podívat k té hlavní mapě. Jo, tam je můj dům a přítok řeky. Jo, to je ono. Jo, tady je vidět ta, tady ten kus té řeky. Je vidět. No, ale to ještě není vše, ještě jdeme dál. Ještě ji zoomnu. Myslím, že to je nějak 1:16. Bude 1:8, v dalším kroku opak bude 1:16. To už je ten poslední zvětšení. Takže papíry, kol kolem. Takže ta je 1:8. A dám ji tam ještě jednou. A je 1:16. A teď už by to asi, teď už to nejde. To už je nejvíc mapa, co to šlo. Tak, podívám se na ní. To bude už hodně. Jo. Jo. Takže to je celý zdejší, celé zdejší okolí. Takže zbytek věcí zase vyhážu a vyrazím na cestu konečně. Po 12 minutách příprav a výroby všelikých, tohle nic z toho tu nepatří, to všechno patří sem, to jsou výrobky, papír jsou výrobky, prázdnou mapu beru s sebou. Jednu už si sem nachystám potom, abych ji aktivoval. Tohle všechno beru s sebou, takže akorát tady ty železa, a jo, železa patří sem. A rubík patří sem. Tak, zbytek hotovka, mám zbraně, hurá, bude akce, budou příšery a vůbec. Začínám v noci, no tak. To bude zajímavé, ale proč ne, ale ještě se tu podívám teda, kde začíná ten pás, ať to správně začnu, já půjdu odsaď semka, anebo si tu mapu vezmu sebou, ještě mám místo, tak jo, já si ji vemu, ojojoj, kam to spadlo, mám ji nebo nemám, nemám, hej mapa, neblbni, kde jsi, oni vždycky hrozně odlítávají. Hej, hej. No to ne. Jinak stromy rostou, jak vidíte, úspěšně. Kam šlo? Tohle není ona přece. To je ta super zoomnutá, jasně. Tož. Zdržovačky. No po, jo, tu je. Podivně, podivně. Tak si nachystám, a co nebudu potřebovat ještě cestou, pravděpodobně lopatu nebudu potřebovat tak často, tak abych to mohl. Cože, tam mi u ní píší, že má scaling 1:2. Nemá, je to normální mapa, no tak. Dobrá, já se asi vyspím a počkám na ráno. Až takový hardcore nebudu, že bych vyrazil v noci. A vzhůru bude vycházet slunce, bude to hezké, stíny budou dlouhé. Tak jdeme zkoumat za svým stínem. Jo, počkat, proč tu nejsem? A jakmile byla v rámečku, tak už nefunguje? Co to je za fintu? Aha. To je divné. To si myslím, že by tak se chovat nemělo. To je mrcha. Tak to tahám zbytečně, to klidně můžu teda vrátit. Když to takhle nefunguje, to je divné.
Tak jo, no tak tady si zůstaň. Takže já musím odejít kousek za krávy, v podstatě jednou tak, jako je délka kravské ohrády, tak je konec mapy. Čili někde tam asi ke školnímu pozemku s lávou bych to hádal, možná ani ne. Dobrá, tak budu muset trošku naslepo to odhadnout. Vzdoušek, cítíte to? A tady dobrý, dívejte, ta hrana, jak dělá efekt. Sluneční, paprskovitý. Tak, takže jo, takže krávy a dál. Jídlo mám snad, tak můžu běhat. Krávy jsou docela dlouhé, takže to fakt bude možná někde pomalu k školnímu pozemku. Uvidíme. Já myslím, že někde, tady zůstalo maso po zombíkovi, že někde tady bych to mohl aktivovat. Cik. Jo, naštěstí už jsem za rohem. Jinak mapa je vždycky, že má sever nahoře prostě. Takový je systém. Teď bych měl jít kousek tam, ať se mi dokreslí ten rožek. Abych šel prostě středem mapy. Pro samé čumění na mapu si neužiju krajinu. To je, jak když na dovolené pro samé focení si člověk neužije těch okamžiků, které fotí. Tak. No, glavovému jezírku to nevyšlo, stejně až. Tak a teď půjdu. Teď jdu vlastně, ano, to odpovídá, teď jdu dolů. Takže jdem. Jo, a ještě tu druhou mapu vytáhnu, aby se mi dokreslil ten zbývající kousek. To musím nezapomínat pravidelně cestou vytahovat, aby se mi nakreslila celá ta anabáze. Tak a jdu dál. Tady je pěkná voda, hele, odrazy. Akorát teda v tomhle shaderu se mi nelíbí, voda je pěkná, paráda, ale pod vodou zvolili takové rozmazání divné. Aha, to je tak mělké, že vám pod vodou neukážu, musel bych kopat, kašlu. Jako povrch je moc hezký, ale pod vodou, když se potopíte, tak to dělá takové vlnění toho obrazu a to je na houby. Všechno je to mělké, co nemá smyslu tam se brodit, no jo. Tak já myslím, že už budu, jo, už jsem z mapy venku. A potřebuju jeden, dva, teď jsem u druhé, to byla, že jo, to byla první mapa, ano. Takže teď dělám druhou a pak ještě třetí, ok, a budu si je dávat v ideálním případě tak, jak jsem, mám i celou nakreslenou, jo, tak jak jsem chodil, takže tuhle mapu dáme pryč, tuhle mapu zase nechám kousek dokreslit a přichystám si další. No, kreslí, to je všechno, tak jo. A tady si dám další. Tady ta už byla mimo, že jo, ať nevyplýtvám zbytečně mapu, ať mám zase dvě stejné. Ano, tady ta už je mimo, takže ta další se může aktivovat, tak pojďme. Paráda, takže to je druhá a ještě teda třetí blok. Musím dorazit, ty jo, nádhera. Sice poušť, kaktusky a tak. Ale dobrý, nakreslené celé? Jo, zdá se, že to je celé. Tak, ou. Jejda, už jsem, měl bych se dojíst. Tak a jdeme dále, no jo, kouše to, já vím. Jo. Tady se můžeme podívat na tu vodu, tady bude hlouběji, hele. Ještě zhora je to pěkné, v pohodě je vidět dolů, ale jakmile se potopím, tak to dělá takovýto efekt. Což se mi moc nelíbí. Tak, jak to vypadá? Už jsem mimo. Ještě kousek můžu popojít. Popojít maličko. Stále jsem mimo, dobrý. Tady je taková kruhová nějaká díra. Takže tuhle mapu můžu dát pryč, můžu si přichystat další. Já vlastně musím mít na dva ty, na šířku potom, aha, dvou. Aktivuju další mapu, tak
Takže to je ona. A teď budu chtít jít tady. Zrovna tak blbě. Můžu využít té výspy, že? Nějaké aspoň kousek a potřebuju se dostat zase o pruh. Teď mám tři ty mapy a potřebuji se dostat, no to bude trošku složitější uvažování, ale dobrý. A ještě navíc dokreslit tuto mapu. Takže kreslí, kreslí. Ta je hodně hustá tam toho. To už je fakt asi velký zoom. Dobře, takže já budu chtít zajít sem na tu špičku. A z ní vyrazit, uvažuji dobře. Tady, ano, na další mapu. Ano, budu muset plavat. Pod vodou, bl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 
Či čo ste to? Čo ste to za ľudia? Takže tady můžu aktivovat další. To zase bude to, že se budu potápět, když budu se snažit si tu mapu přehodit. Klasika. Blululum. Takže tuhle odložím, tuhle si dám jednu. A vzhůru, vzhůru, stihnu to. 4 bublinky, 3 bublinky a jo, jsem tu a aktivuji mapu a mám další mapu. Tak. A ještě musím kousek zaplavat, protože mi tam chybí, aha, ostrůvky jsou v mapě a chybí mi tam dokreslit rožek. Ostrůvky zase sluníčko hezky nasvětluje. Tak, dokreslete mi to. Tak, ještě tak a teď potřebuji tady a zase začít dělat mapy. No, nádhera. Zlatavé slunce. Kde je? Jo, už se snaží zapadat pomálu. Tak, až jsem venku z mapy. A zase v hloubce, kde se to bude blbě měnit. Teda. Zkusím, tady to vypadá trošku plošinka na dně, na které spočinu při výměně mapy. Co chci? Mapu vyndat a dát tam dalšího a ještě chci dokreslit zase tady tu. Ještě? Ne, hotovo. Takže tady jsem mimo mapu, takže chci D, schovat si tuhle, přiřadit si další, pryč a vystoupat zpět. Tak, aktivuji mapu, paráda a jdu dál. Tohle už je asi druhá. To byla tamta za mnou a tohle je druhá, takže teď bude třetí, ta věta by měla být na stejné úrovni, jako je můj dům. Můj dům je teď vlevo o dvě mapy vlevo, pokud se nepletu, pokud jsem někde nebloudil. Vezmu to okolo, asi to vezmu okolo tady toho. Té hory, to by bylo složité přeskakovat, přelízat. Tak. No jo, furt, tak pojďme. Samá voda. Už jsem mimo, výborně, takže ještě kousek tam na tu přede mnou a tam si zas cvaknu další mapu. Takže tady. Načtu tu velkou mapu trochu, osvěžím. Jo, a myslím, že je i vidět, že právě ano, že můj domov je tedy o dvě mapy vedle. Vpravo. Tak, tahle mapa už se může vyndat. Krumpáč odložíme a už mám posledních 5. Tak mi zbyly 4, to odpovídá. Jo, zatím si myslím, že to odpovídá všechno. Poušť a školní lávové jezírko. A asi chrám to černé nahoře, že by? Může být. Tahle je načtená, jo. Tak jdeme někam víceméně rovně. Potřebuju se dostat přes tu horu. Zavazíš kopec. Lopatku jsem říkal, jak ji nebudu potřebovat, co? Myslím, že jsem si místo ní dával nějakou
Jo, jak to ještě? Jo, místo ní byla původně ta mapa, co je na ní, co se nepřekresluje, mapa ze zdí. Jo. Půjďte mě přes kopec. Tak. A už se stmívá, vychází měsíc, zase pro změnu, tak teď to bude trošku, začne to být asi divočejší. Takže já chci jít tam. Teď jsem na úrovni, ano, takže pak, jo, dobře. Takže, jo, tady je vidět ten chrám. Ano, ano, takže jsem na... A creeper. Zkusíme, co, nebo ne? Wow, je tu. Mrcho. Já mám taky luk, nemyslí. Tak, pajonk. Tyjo, na jeden úder, to je nějaký teď celá megaluk. To nebejvalo. Má docela dobré odhození velké. Odhodil kostlice tak daleko, že na mě hned zapomněl, že byl dál než těch, myslím, že 16 bloků se mu musí vzdálit, než to vzdá. Co, creeper mě viděl? Neviděl. Paráda. Takže tak, co na to mapa? Mapa už budu venku, zase načtu tady tu. Jejda, mini. To bylo rychlé, to jsem se trochu lekl, zatrnulo ve mně. Tak co, dokresleno, dokresleno. A tady ještě pár kroků. Jo, jsem za chrámem. Tak a už jsem mimo. Takže tady teď budou dvě mapy ještě. Už někdo jde. Pojď. Zombies, pomalý zombík. Takže mám nachystanou mapu, kterou teď aktivuji. A udělal jsem málem to samé, co minule, totiž, že jsem si celý štos a teďka ale... No jo, pojď, no. Ještě jeden, jasně. Tenhle je jiný, to je myslím zombie vesničan. Ten se dá vyléčit a je ten opak vesničan, který se dá všelijak kreativně použít. Ještě dobrý, dobrý. Si teď musím ujasnit, teďka jsem tedy vyrobil nějakou mapu, kterou jsem ještě... Jo, to je ona. Kde jsi? No jo, no. Ještě někdo? Jo, ještě tady. Teda. To je provoz. Mějte rozum, lidi. Jo, jo, takže jdu dál. Tady jsou ty dvě jezírka a je tu vidět ten chrám. Co tohle je načtené? Ne, ještě trošku. Tak. Dobrý. A jdem. Jo, aha, tady bude třeba trošku si prostřílet cestu asi. A ještě jeden by každému z vás měl stačit. Dobrý. Mega meč si přichystám. Pojď. Hoříš, hoříš. Tak. Jak jsme na tom? Ano, už se zase blížím mimo. Tady necháme donačíst. Tak to a jdeme. Co tam ten creeper? Trénink střelecký, ještě víš. Když to začnu obcházet, už půjdu moc do strany, dostanu se ven, no už jsem na kraji, už bych spíš měl jít tady tím směrem, dobře, tak já půjdu přes horu. Tam na mě vyběhne ten sičák. A tady je pěkný výhled, tam to hezky svítí, ty lávové políčka. Pokochám se chvíli. Pěkné. Někdo jde. Zase creeper. Co výhled na druhou stranu? Jau, kousl mě.
Jo, tady jsou stíny, kostlivci, pěkné, pěkné, měsíc to svítí. Pěkné. Myslím si, že ten shader je docela fajn věc. Pokud to teda na to má člověk výkon, tak tam je zajímavý strom, rovný. To je celý zajímavý biom, biotop. Tam až dojdu, tak se podívám na F3, co je zač. Teď jsem Desert Hills, jak vidíte v dolním řádku. Dobrý, takže jak jsem na tom s mapama? Už jsem mimo, ano, už jsem mimo. Dokreslit. Kreslí. Tak. A jsem mimo, takže vyměním mapu. Za už mám poslední dvě. Poslední dvě, tak počkat. To jsem asi... Jak to je vymyšlené? To byly... Měl jsem jich 10. No a poslední dvě, takže jsem jich potřeboval 8. Takže tam jsem udělal 1, 2, 3. Jo, takhle, já jsem šel do strany a 3 dozadu. To jsem spotřeboval 3. Další 3 jsem spotřeboval, abych se dostal na stejnou úroveň, to je 6. 7, 8, takže už mám odbočit. Jestli se nepletu... Teď mi zbyly 2, jsem říkal. 2 poslední musí být tady ta a tady ta. Ano, takže bych měl se dostat, jo. Takže si vezmu ještě tu poslední mapu. A z ní se chci dostat tam. Na kostku, která je tamhle. Poslední 2. A dokonce nechci už jít tak dozadu. Aha, já se musím vrátit. Teď jsem zmaten. A navíc mi chybí, jak se dívám, kus je nezakreslený. Já jsem ji vytáhl pozdě, nebo brzo, nebo jak to mám. Teď jdu na sever, to znamená nahoru. Aha, to já nechci na sever, že? Já chci jít na jih. To je blbost. To je blbost přece. Sever je za mnou. To je... To mám nějakou blbost, si myslím teďka. Ve své úvaze. Já myslím, že budu muset jít zpět. Nebouchej. No, už mě uviděli další creeper, ne? Asi jo, co? Tak pojď. Střelný prach se hodí. Případné XPčka. No, ale teď půjdu zase zpátky stejně. Myslím si, že jsem se lehce zamotal s těmi mapami. Tam byl kostlivec, ne? Tam je školní políčko, tady je creeper. Tadam. Tak. A už mě uviděl Anton Špelec. Au, to bylo hezké. A já umím taky. A ještě kdo? Zase zombóny. Už vychází slunce, budeš hořet. Měl by ses namazat. Namazal ses? No. Nenamazal. A jak mám ten meč, co má na sobě ještě kořist, tak mi z nich padá vlastně víc. Víc kořisti. tak jak je to teď? Jo, už jsem zpátky. Ano, už se mi dokresluje i ten zbytek. Jo, ten školní věc. No, jsem ti to říkal. Teda vašemu kolegovi. Se nenamažete, pak spáleniny 3. stupně. To je hned. A teď nevím, jestli jsem si... Ne, mám pořád ještě 2 mapy. Takže... Já si to musím, je to trošku náročné na představivost. Ještě mi chybí kousek dokreslit, mimochodem, tam ten rožek. Pavouk už je snad deaktivovaný, co? Jo. Zdar pajonk. Tak, rožek se dokreslil. No a... Já si myslím... Myslím si, že jsem měl, mám poslední 2 mapy, to znamená 8, už jsem jich použil, tak já teď si musím chvilku přestavovat věci. Vyšel jsem z baráku, šel jsem o jedno vedle, to byla první mapa. Pak jsem šel na sever 2. mapa, ještě na sever 3. mapa.
pak na východ čtvrtá mapa, zpátky na jih pátá mapa, šestou mapou jsem se dostal zase na úroveň mého domu, sedmou mapou jsem byl o jedno dál, osmou mapou, ano, takže teď musím do na západ a dvě mapy se vrátím ke svému baráku. Myslím si, že teď musím jít tady. Jo, ještě bych si měl zase dokreslit. To je všechno. Dvě modré tečky, jo. No, tři, čtyři. O, kreslič. Takže musím teď vyjít, vylézt z téhle mapy tudy. To jsem zvědav, jak jsem se přepočítal. Mě budou mapy chybět nebo nadbývat. Blé, no jo, zombík, zhoříš. Tyjo, pěkný les, zelený. To zní jako baby. Tyjo, jezdec, na slepici, pojď. Ještě mu to vyšlo. A slepici mi to upeče rovnou, když mám ten hořící, hořlavý meč. A už nemám ani kam to dávat. Jak mám žďorba z nich, tak například nítě bych nepotřeboval, těch mám dost. Nevezmu si to jídlo. A i kostí mám asi, no kostí nemám vlastně moc, ale nítí mám dost, protože se zbavím znílého masa, tak mám i kostí. Ale nítí mám dost, protože mám farmu na pavouky a z nich padají nítě. Vlákna. Tak, už jsem mimo. Yes, už jsem mimo mapu. Takže můžu aktivovat další, předposlední. Doufám. A půjdu, cože, tam. Dolů. K baráku dolů. Já jsem teď celý zmatený. Cože? Můj dům by neměl být směrem dolů. Můj dům by měl být směrem nahoru, jsem myslel. Tak teď teda jsem už zmaten. No, dobrá, uvidíme. Další velkou mapu nechat načíst. No, podle mapy jdu, že jo, místy, které už mám zmapované. Jo, teď jsem fakt teda, myslím si, že jsem se přepočítal, to přece nemůže být pravda takhle. Od mého domu to vedlo, jo, nahoru, takže já přicházím z hora, jo, dobře, tak jo, OK. Tak a zbývá teda poslední mapa, mám všechny rožky vykreslené, mám, tak snad už vyprava, tak. Nakreslí mi mapu a tam někde bydlím, takže hotovo, hotovo, ještě ten rožek trošku, ještě kousíček, vykresluj, vykresluj, tak, velká mapa, tak a jdu dom, od chrámu domů, myslím si, že bych to měl mít všechno. Najím se, což mě zpomalí. A tady bydlím. Tak se ukáže na zdi, jestli jsem to vymyslel správně. Teď ještě budu muset vyrobit 10 rámečků, k čemuž potřebuju 10 kůží. Takže když jdu kolem krav, tak si myslím, že si vezmu meč a zase trošku poškádlím. Nepotěším krávy. A jelikož je to zapalovací meč, tak mi z nich budou padat pečené stajíky rovnou. Což se hodí. Tak trošku zreguluju stavy. Skotu. Tak co skote, kde je trošku místa, ať se dají najít ty vypadlé věci. Zemři. Šup. Nic. Já to taky nemám ani kam dávat. Co 53 těch. Takže já něco vyhodím. Například
9 kostek pískovce, abych měl snad místo na ty kůže, které z nich doufám budou padat. Když chci, aby to maso bylo pečené, tak ji musím nechat zemřít uhořením. Kdybych do ní sekal dál, tak ji zabiju sekem a ne ohněm. A tudíž by nebylo pečené to maso. Žádná kůže? Sakra. Co ty? A co? Nic? To je divné. Kůže! Jo, už mám dvě, dobrý. Dám si je zase tak, abych na ně viděl. Tři kůže. Čtyři kůže. Podáváte jenom jednu kůži, fakt? S takovou budu muset zabít více než 10 krav. 8 kůží, no, tak konečně byla dajná. Co, kde je nějaké místečko trochu? Osm kůží stále. Ta zemřela hned, tady někde byly. Už nemůžu brát ani ty stejky, co? Zas něco musím vyhodit. Tak třeba hlínu. A co z tebe? Jo, nějaké kůže tam jsou. 10 kůží, dobré. Takže mám, co jsem potřeboval. Jděte pryč, potřebuju vylézt. Ale jenom já, paráda. Tak. No. Už to je zase dlouhé. 40 minut. A teďka 10 rámečků, na což mám sebou 10 kůží, ale já si odložím věci, protože už to nemám ani kam dávat. Pečené kuře, propečený steak, ten tu ani není ještě nikde. Kůže budu potřebovat, mapy budu potřebovat. Kosti nebudu potřebovat, pírka nebudu potřebovat a... Rámečky už se mi vejdou, protože oni se dají na sebe skládat, pokud vím. Na rámečky budu potřebovat spoustu tyček. Pokud se nepletu, kolik vejde se mi to tu. Tak, řekněme. A 10 kůží zde. A rámečky. Je to tak. Ale teď jich mám jenom 7, nevadí, 7 rámečků a ještě tyčky. Tak, snad uvidíme, ještě 3 rámečky bych potřeboval. Jo, to vyjde. Tak a mám 10 rámečků a jdu si hrát s puclíkem. Ha. Jsem zvědav. Tu. Tady. Tak a teď zrekonstruovat to správné pořadí. Tohleto je mapa, když jsem vyšel v odsaď. Je to tak? Navazuje to. A pak jsem šel tady dolů. Takže tahle mapa by měla patřit zde. Jo. Je to tak, tady ta skvrna navazuje, jo. Pak jsem šel dál. Jo, paráda. Ta poušť je veliká. Mimochodem tady ty výlety slouží i k tomu, abych si našel nové místo, kde budu bydlet. Asi chci mimo poušť už někam do zeleného najít nějaké opravdu pěkné místo, kde je kolem dostatek všelijakých zdrojů, které se hodí, aby tam byl i písek, teda na sklo například poblíž, ale i dostatek stromů a vody a láva a podobně. No, pak jsem se stočil semka. Spousta vody, tam není podle čeho to zorientovat, až tady možná, jestli to bude navazovat. A šel jsem sem. Super. A pak taky sem. Jep. Aha. A
školní pozemky. Výborné. A teď už nevím, teď to mám blbě rozmístěné. No tak. Aha. Chybka. Přece jenom. Tady mám, to je dvakrát ta táž mapa. Zase. Takže tam jsem, no tak, vyskoč. Já i to jsem nemusel, obojí, tak. Takže první error. To je znova ona? Ne. Ta by mohla, teda, ne, ta není zelená ani nic. Takže ta bude spíš fíha. Ha. No, teda. A že by byla právě tady? To asi nenavazuje správně, bych řekl. To se mi nezdá. Já ji tam zatím nechám, ale myslím si, že ne. A, takže tady ta potom. Jo, ta má les. Ta by mohla asi být tu. No tak. Je to ono. Divné, že? Asi spíš teda... Tady je ta voda, jo, takže asi spíš o jednu níž. No tak, vyskoč. Tak, dám ji sem. Jo, to vypadá lépe. Jo, takhle to patří. Takže teoreticky, co mi zbylo? Zbyla mi ta jedna velká. Jo. Takže... Kam patří tahle ta? Zůstává otázkou. Zase se budu dívat na své video zpětně a zkoumat, kde vznikla tady tato mapa. Možná by tam mohla patřit, ale spíš ne, to vypadá bledě. Mohla by být tady o jedno vedle? No, nevím. Vypadni. Rámeček. Kdybych ji dal... Že tady? No. Je to ona. No, že by? Ne, taky to. Tady se to tváří, že to sedí, ale já mám pocit, že ne, že to tu je nějaký divný zlom. Taky asi nepatří. Pojď sem. Podle té mapy jsem... To by odpovídalo, že jsem nalevo od ní, nebo jak to říct, přišel nějaký zombík tady za dveřma. No jo, no, budu se muset podívat na video, kde tahle mapa, odkud se vzala. Tak jo, a tady ta jedna, to je ta zdvojená, jo. OK. Takže zatím pro představu svět kolem mě vypadá nějak takto. Zhruba. Tak, jak se zdá, zelená oblast je spíš jenom tam tím směrem, takže tam bych se mohl vydávat na další průzkumy, pokud se chci přestěhovat. Takže pro dnešek mapa vyrobená. Děkuji vám za pozornost, mějte se.